tím, že si vlastně hrajeme, tak přicházíme na to, nebo se i učíme od dětí, jak oni s tím neuvěřitelným elánem chtějí všechno dělat hned a zkoušet to jinak, což při té hře si my můžeme dovolit. Ale jakmile jsme v práci, jsme svázaní těma pravidlama, tak je pro nás hrozně v podstatě nepředstavitelný vystoupit z té svojí role a zkusit to udělat jinak. Což ta hra nám vlastně umožňuje, že máme tady tu možnost jít vyzkoušet něco jinak. Myslím si, že v rámci plánování, co jsme měli, tak tam se to ještě nestalo. Když jsme měli na začátku analýzu, tam všichni pobíhali zmateně, nikdo nevěděl svoji roli, všichni tam se snažili mluvit všem do všeho. A ten bod zvratu byl až po prvním sprintu jako takovým. Kdy jsme zjistili, že jsme udělali úplně na začátku drobné špatné rozhodnutí, které vyústilo v úplnou katastrofu a to bylo vlastně nesplnění žádného cíle toho sprintu. Jak jsme si to uvědomili, bylo to obrovské zrcadlo pro nás všechny, kdy my jsme si tak nějak mysleli, že to zvládneme, tady postavit nějakou pyramidu, pár kostiček, že to není nic těžkého, ale prakticky kvůli té jedné menší chybě se to úplně celé zhroutilo. Takže to bylo perfektní zrcadlo pro nás všechny, vidět v praxi vlastně, co nějaké zanedbání toho procesu na začátku může znamenat. Na základě toho jsme si zpětně uvědomili, co jsme udělali špatně a ten druhý sprint díky tomu už byl lepší. Díky retrospektivě, kterou jsme si dali, kde jsme si řekli, který role co dělali, co by měli dělat. Tady se hodně jednoduše nasimulovalo to, že každý tým dostal nebo každý jednotlivec dostal nějaký úkol a teď se ho řešil sám. Což se většinou v běžném životě taky stává. Dostanete úkol, jste zvyklí ho vypracovat. Ale u toho projektu je strašně důležitý, aby si ty lidi vyměňovali informace, aby tam byl někdo nad nima, kdo jim pomáhá je rozkomunikovat, ptát se na detaily, aby dokázal spojit ty lidi, kteří si mají navzájem co říct a při té hře je to krásně vidět, co chybí, je pro ty lidi jednodušší to pojmenovat a určit, jo, hele, tady nám asi nefunguje ta spolupráce, pojďme a může se to potom vzít a používat to v praxi. Ta hra mi dala vlastně pohled na to, velmi konkrétní pohled na to, co my děláme špatně. Protože těch chyb během dnešního dne se tady ukázalo opravdu velké množství a vlastně i díky Jirkovi, díky panu školiteli, který většinu z nich poukázal. My, když jsme to dělali, tak jsme si toho třeba sami ani nevšimli, nebo jsme si to neuvědomili. Točili jsme se v kruzích nad nějakým tématem, ale pak, když na to poukázal, tak to bylo jasné. A my jsme se v tom nacházeli vlastně i v těch standardních rolích, které už teďka máme. A už ty chyby byly vidět. A my je děláme, teď byly ukázané a teď si konečně můžeme začít něco dělat, už je to konkrétně pojmenované.